Jo, promiň. Já bych také navázal na to životní prostředí. Chtěl požádat město, jestli by bylo možné zintenzivnit odvoz odpadu na recyklační odpad. Protože aspoň třeba se pohybuju tady v Chýnově a Lučicích, tak je to skoro full přeplněný. A je to dost nemůžu nikdy podházet jenom vedle těch popelnic. Můžu říct, že kolega Čermák na tom intenzivně pracuje a už někde bude objednávat dvojitý svoz. A pak jenom druhý rychlý, jestli by náhodou město nemohlo zakoupit nějaký ventilátory, protože teda ten začátek tady dneska byl dost tady v tomhle kůči dost neumocný a to ještě nemůže. A jako když se nemůže větrát moc, tak klimatizace dělat nebudeme, ale možná jeden dva ventilátory by tady fakt dost pomohly a možná by pak nebyla dobře. Pane, a pak to dělá rámky. Pane kolego, z důvodu, že já jsem hasič, ale jste taky hasič, tak řekl Honzo tedy. Vy teď doby, než zprovozníme některý ze sálů, ať už v budoucím prostoru, nebo v prostoru jiném, abych předjímal, tak určitě bych se asi měl postarat o nějaké lepší životní prostředí tady. Nevím ještě, jaký si ventilátory nebo okny, ale ano. Není to dobrý, já to se dali možná třeba dva nastropy pomalosobný, takže to něco udělalo. Je tady hodně lidí a ta kapacita nebo to udělat.